Festival tradic, kultury a kuchyně více než 20 národů světa s názvem Setkání národů přilákal do Hradeckého Adalbertina stovky návštěvníků. Tentokrát je to třetí ročník té obnovené aktivity jako Setkání národů, protože my už jsme podobné festivaly dělali i několik let zpět. A dneska se tady prezentuje 30 národností. U jednotlivých stolů cizinci nejrůznějších národností představili svoji zemi. Nechyběly ani ukázky národních oděvů, tradičních výrobků a také etnické ochutnávky nejrůznějších pokrmů, potravin a také nápojů. Bolivia to máme polivka, měli jsme polivko z quinoa, ale malinko ještě mám. A to ta quinoa roste v Andách. Ve 4000 metrů nad moře a je moc dobrá a má hodně vitamíny. Program byl rozmanitý a každý si přišel na své. Hlavním hostem letos byla skupina ekvádorských indiánů, kajak, takže opravdu se to propojilo, atmosféra byla jedinečná. Pak určitě také soutěž s paní Zajdou z Bolívie, takže se měli možnost odnést nejenom zážitky, dojmy, vůně, chutě, ale i nějaké poznatky. Po celý den probíhala v budově Adalbertina také výstava uměleckých dřevořezeb a výtvarních prací uprchlíků z pobytového střediska v Kostelci nad Orlicí.